Krásný večer, vážení a milí přátelé, vítejte u nového pořadu, který jsem nazvala Ze zahraničních serverů a v němž si budeme číst články a povídat si o nich zejména ze zahraničních serverů, ale čas od času se nám sem dostane i něco z domova, třeba to, co nebylo ještě známo ve chvíli, kdy jsem zpracovávala Letem světem, internetem a podobně, ale většinou by zde měly být články ze zahraničí, které jsem našla buď přeložené, anebo které jsem přeložila sama. Znělku pořad ještě nemá, ale bude mít, jakmile budu mít chvilku času, tak se do toho pustím. Ještě jednou vítejte a hned se do toho dáme a začneme ještě poznámkou k poslední zprávě s Letem světem internetem, kde jsem nadšeně hovořila o tom, že pan prezident de facto vyhlásil, ono je to řečeno tak pěkně, tak diplomaticky rozvolňování vztahů s Evropskou unií, tak jenom bych chtěla ještě dodat, že on sám to je zatím v tuto chvíli neprohlásil a už vůbec ne na nějakém důležitém setkání, takže v tuto chvíli je to spíš, to vnímám jako takovou naši ještě domácí záležitost a uvidíme, kdy a kde to zazní důrazněji přímo z úst pana prezidenta. Tak jenom na doplnění k tomu. No a v průběhu té doby, kdy jsem zpracovávala Letem světem internetem, tak se objevily některé novinky a zejména vás chci upozornit na toto. Přes respirátor ještě roušku požádal lidi Prymula, zavedeme prý v uvozovkách inteligentní karanténu. Předseda ústředního krizového štábu Roman Prymula opět předstoupil před veřejnost a popsal, co se v České republice bude dít dál. Prohlásil, že v boji s koronavirem bude napříště hrát větší roli i armáda. Čili podobnost s tím, co se děje momentálně v Maďarsku, čistě náhodná. Jak víte, tak v Maďarsku ministerstvo obrany nebo armáda obsadila, vytvořili týmy, jakési dohledové týmy, nebo jak to nazvat, které obsadily asi 140 strategických podniků v Maďarsku. Týmy tam budou zřejmě bránit koronaviru, aby se nemohl dostat dovnitř. Pokračujeme v článku. Uvedl také, že je naprosto nežádoucí, aby občané používali jakékoliv respirátory s ventilem. Je zřejmé, že naším cílem je omezit ta plošná opatření a přejít na systém takzvané inteligentní karantény, uvedl Prymula. Informovala o tom ČTK. To znamená, že pozitivní člověk bude elektronicky vytrasován 5 dní zpátky, ale vždy jen pokud s tím bude souhlasit. Osoby, s nimiž se potkal, budou posléze informovány o tom, že mají zamířit do karantény a budou otestovány. Armáda bude koordinovat činnost krajských hygienických stanic. Armáda bude zajišťovat transporty některých odběrových týmů, prozradil pan profesor. Armáda bude hrát roli i v dezinfekčních týmech, které budou lokalizovat a neutralizovat menší ohniska infekce, aby se odtud nemoc nešířila dál. Štáb se prý také zabýval otázkami, jak bránit šíření nemoci mezi bezdomovci. Vedení Prahy je prý v tomto směru již aktivní a ostatní kraje by měly jít obdobnou cestou. Pokud jde o kraje, Prymula měl vůči nim také jednu výtku. Jestliže stát určí, kdo má dostat ochranné prostředky, kraje je mají dodat právě tam, kam stát nařídil. Objevily se prý případy, kdy kraje odeslali prostředky jinam a toto by se podle Prymuly nemělo opakovat. Jasné slovo pronesl také na konto používání respirátorů. Je naprosto nežádoucí, aby obyvatelstvo používalo respirátory.
respirátory jakékoliv třídy, které mají ten ventil. Tento respirátor je zcela protichůdný proti tomu, co my tady chceme. My chceme, aby obyvatelstvo nevylučovalo virus do okolí, aby tady nevytvářelo aerosol, zdůraznil epidemiolog s tím, že tyto respirátory nezabrání tomu, aby se virem nenakazili druzí lidé. Já doufám, že se nebudeme setkávat s tím, že řada lidí nosí respirátory. A pokud někdo má tu potřebu nosit respirátor, tak by si ještě přes něj měli dát roušku. Děkuji. Obrátil se na své spoluobčany Primula. Tak pokud se týká toho trasování, tak to je něco, co se mi hrubě nelíbí a vám asi, vážení přátelé, také ne. Přečteme si k tomu článek ze serveru e15.cz. Trasování mobilů. Jak funguje nová zbraň v boji s koronavirem? Článek napsal Patrik Borísek. Skupina technologických firem a expertů ze široké řady oblastí, známá jako COVID-19.cz, pomáhá státu v boji s epidemií koronaviru. Novou zbraní, kterou nasazují, je takzvané trasování pohybu na základě dat z mobilních telefonů, které má pomoci dohledávat poslední kontakty nakaženého. Jednou ze spolupracujících firem je Clever Maps. Její ředitel Ondřej Tomas vysvětluje v rozhovoru pro E15, jak celá věc funguje. V jaké fázi je nasazení trasování do praxe? Ten článek je z 19. března, takže je to 5 dnů staré. Systém je otestován a funkční, ještě čeká na spuštění do provozu. Ministerstvo zdravotnictví už schválilo mimořádné opatření, k tomu je ještě třeba dořešit finální zasmluvnění. Poté se to celé spustí. Mělo by tomu být v nejbližší době, zhruba v řádu hodin. Jak to v kostce celé funguje? Existuje seznam čísel nakažených, která jsou předána z hygienické stanice operátorům ve speciálních call centrech, kteří pak těm lidem volají, vysvětlí jim, co je smyslem hovoru a požádají je o souhlas, díky němuž se pak s tím nemocným podívají den po dni, kdy byl člověk infekční. Řeší spolu, kde byl a koho dalšího tak mohl nakazit. Hovor je nahrávaný. Zároveň se s daným číslem spárují i data od mobilních operátorů, která se po souhlasu promítnou do aplikace Clever Maps, která tam slouží jako front-end, čili uživatelské rozhraní. Je z toho vidět, kde a jak dlouho člověk pobýval a koho mohl nakazit. Tak geolokace je s přesností zhruba na kolik metrů? V průměru na 500 metrů, ovšem ve městech to je více, dá se říci zhruba 100-metrová přesnost. Pracujeme také na dalším způsobu, a to na mobilní aplikaci, která pomocí technologie Bluetooth dokáže přesnost rapidně zvýšit až na 12 metrů. Tu si však musí lidé sami stáhnout do mobilu. Trasování na základě dat z mobilních sítí je však naproti tomu možno nasadit plošně a takřka okamžitě. Jak je to s bezpečností a ochranou osobních údajů? Člověk musí dát souhlas, aby se vůbec mohlo pokračovat. Poté je nastaveno další bezpečnostní opatření, že do 6 hodin od udělení souhlasu musí být ta informace smazána. My to číslo však mažeme takřka okamžitě po rozhovoru. Kompletní audit bezpečnostní aplikace zařizuje společnost PwC. Čili asi PricewaterhouseCoopers. Jak vznikla celá iniciativa? Na začátku se dalo dohromady několik technologických firem, odborníků a dobrovolníků, mezi nimi i my. Proběhla jednání a schůzky jak mezi členy iniciativy, tak i se státní správou a premiérem. Celé to bylo dost rychlé. Byli jsme pozitivně překvapeni spoluprací se státem. Které další země trasují? Například Izrael, tam to ale funguje trochu jinak, a Jižní Korea, kde mají systém podobný tomu našemu. Tak vážení přátelé, je s podivem, s jakou radostí a iniciativou se lidé hrnou
do otroctví. Přeci každý z nás má mobilní telefon, má nějaký diář a snad ještě máme pro Boha živého také hlavu. Takže jsme schopni si vzpomenout, když je potřeba, a dát dohromady, kde jsme byli. Toto v této situaci může samozřejmě být užitečná aplikace, nicméně nejsme včerejší ani dnešní a víme moc dobře, k čemu to všechno směřuje. Teď si to vyzkoušejí a do budoucna, pokud si nevymíníme, že chceme jít cestou lidskosti, tak o nás budou vědět úplně všechno. Teď je to ještě na bázi dobrovolnosti a za nějaký čas to bude povinné a pokud člověk nebude mít zapnutý mobil, tak s největší pravděpodobností dostane velkou pokutu. A když už jsme u toho, tak se podívejme na server otechnice.cz. Izraelské tajné služby využívají sledování mobilních telefonů v boji proti epidemii koronaviru. K poměrně radikálnímu kroku řešení současné koronavirové krize se odhodlal stát Izrael. Tamnější předseda vlády Benjamin Netanyahu pověřil izraelskou agenturu pro vnitřní bezpečnost Shin Bet, aby použila údaje o poloze mobilních telefonů k boji s koronavirem. Podle informací New York Times tak chce Izrael sledovat pohyb jednotlivců, kteří se mají zdržovat v karanténě. Vládní agentura má od roku 2002 povinnost shromažďovat data operátorů o pohybu mobilních zařízení po dobu 30 dní. Monitorování pohybu potenciálně nakažených jedinců by mohlo pomoci hned na dvou rovinách. Jednak jako hrozba případných následků pro ty, co karanténu nedodržují, a už je to tady, ty hrozby, a druhak pomáhají monitorovat případně šíření nákazy a lépe tak proti ní bojovat. Netanyahu řekl, že současná situace si žádá radikální opatření. Zároveň dodal, že je nutné dodržovat rovnováhu mezi individuálními právy a potřebami společnosti. A to je přesně to, co izraelská vláda dělá. Data o poloze mobilních telefonů sbírají i operátoři v České republice. K dispozici jsou pak na speciální povolení například policii nebo záchranným složkám. V minulosti došlo v USA také k několika skandálům, když vyšel najevo fakt, že někteří tamní operátoři tato data přeprodávali distributorům reklamy. Izrael je známý silnou pozicí tamních tajných služeb, jež jsou po právu považovány za jedny z nejschopnějších na světě. Většinou svou činnost zaměřují na boj s teroristy a s nepřátelenými státy. Nastala však situace, kdy musí své nástroje obrátit také na tamní občany. Tato opatření budou spolu s dalšími trvat jen nezbytně dlouhou dobu. Informace je ze serveru theverge.com, theverge.com. Tak toto se nám nikomu vůbec nelíbí. Na druhou stranu je pravda, že ty technologie jsou dnes tak pokročilé a spousta lidí je tak zblblá, že s těmi technologiemi a hlavně tedy s mobilními telefony neustále pracuje, že by si to ani vzít nedali. Nechají se radši zavřít do elektronického koncentráku. Ono, tady ani nejde tak o to, že je možnost, dejme tomu, mít data o pohybu člověka nebo i další data. Tady je problém samozřejmě především v tom, kdo ten systém řídí, kdo s těmi daty a možnostmi těch systémů potom nakládá. Protože zatím si neumím představit, jak bychom se mohli plně vyhnout takovýmto způsobům kontroly. Samozřejmě s nimi absolutně nesouhlasím, ale nejzranitelnější jsme všichni v tom bodě, kdo všechno řídí. Pokud by to byli zodpovědní lidé s lidskou strukturou psychiky,
tak by se to dalo asi ještě nějak v určité míře třeba i snést, ale pokud to budou mít v rukou současné garnitury, i když ty se mění, a teď právě bude záležet na tom, jaký stát si budeme do budoucna budovat, ale kdyby to měli v rukou ti, kteří to na nás všechno šili, no tak si všichni umíme představit živě v barvách, co by to pro jednoho každého z nás znamenalo. A teď tady mám článek ze serveru iru.cz.ru a jeho obsah je opravdu neuvěřitelný. Polsko nepropustilo humanitární lety IL-76 z Ruska do Itálie. No přátelé, nepřipomíná vám to něco? Opět Poláci, opět stejná situace. V roce 1938 nechtěli pustit pomoc ze Sovětského svazu k nám a teď sice nejde o horkou válku, ale také jsme prakticky ve válce, jak o tom stále hovoříme, jenom v uvozovkách je to válka na třetí, čtvrté a páté prioritě. Třetí priorita, to je ideologická, čtvrtá je ekonomická, tam už je to úplně jasně vidět, ale i u té ideologické, tam se mezi sebou perou křesťanství, islám, ateismus a všechno dohromady, ale hlavně islám a křesťanství. Ekonomická, ta je jasná. No a pátá priorita, to jsou prostředky ničení zdraví obyvatel. A tam přesně patří koronavirus a potom ještě další, jako třeba alkohol, drogy, tabák a podobně, nebo dokonce i Coca-Cola například. Čili ta válka je, není horká, ale je to obrovská teď válka o to, jak bude svět vypadat a jakým směrem půjde a jakým směrem půjdou jednotlivé státy. A Polsko si zase naskočilo nebo skočilo do stejné pasti. Tomu se v koncepci sociální bezpečnosti říká matrice, takže zase naskočili na stejnou matrici, zase udělají to samé a zase to pro ně může mít velmi nepříjemné následky. Polské orgány uzavřely svůj vzdušný prostor pro ruské vojenské dopravní letadlo IL, nebo nejen pro jedno, ale pro všechna, pro ruská vojenská dopravní letadla IL-76, která převážela humanitární pomoc do Itálie, zamořené koronaviry. Senátor Alexej Puškov nazval tento akt podlostí. Dříve, když si uživatelé sítě prohlíželi trasu IL-76 na flight radaru, upozornili na podivný manévr, který ruská vojenská letadla udělala na cestě do Itálie. Jejich tankování proběhlo v Soči, což bylo dalších 1000 kilometrů navíc. Je zřejmé, že bylo mnohem rychlejší dostat se do Itálie přes vzdušní prostor Běloruska, Polska a České republiky, ale ruští přepravci létali oklikou, odbočovali nad Černým mořem a pak proletěli nad Balkán. Evropské úřady se k tomuto incidentu nevyjádřily, ale odborníci k němu okamžitě našli vysvětlení. Varšava úmyslně uzavřela své nebe pro ruské letectvo s odkazem na údajné podezření, že na palubě je prý náklad vojenského určení. To je podlost na úrovni státní politiky, tím spíše, že to byla pomoc poskytnutá polskému spojenci v Evropské unii a NATO, napsal předseda Komise Rady Federace pro informační politiku Alexej Puškov na Twitteru a vyzval, aby se od nynějška Varšavě nevycházelo v ničem vstříc. A mimochodem si všimněte, jaký přístup k nám má pan prezident Ruské federace Vladimír Vladimirovič Putin, jak rozvířil ty záležitosti okolo mnichovské zrady, jasně řekl, že jsme byli zrazeni a kým, že v tom mělo prsty i Polsko. A zároveň prohlásil, že první světová válka začala de facto právě tou mnichovskou zradou.
No a potom přišlo druhé kolo, takový pěkný nášup, kdy přímo obvinil Polsko a Francii, že bránilo Sovětskému svazu, aby mohl přijít na pomoc Československu v roce 1938. Ten článek je strašlivě dlouhý, mám ho někde a je v ruštině, někde ho mám připravený, ale jestli tedy se k němu někdy dostanu, to nevím. Ale toto se teď děje a rétorika ze strany Rusů, nebo alespoň tedy pana prezidenta Putina vůči nám, se mi zdá velmi kladná, velmi nám nakloněná. A teď tady mám zajímavý článek ze serveru rusnext.ru. Proč Italové pustili ruské vojenské virology na své území? Ptají se v tom článku. A odpovídají Italové tak po konzultaci na úrovni zvláštních služeb a objasnění od nás, čemu čelí, dali našim vojenským lékařům povolení studovat ohniska infekce a celou situaci na místě. To znamená, že v Evropě pochopili, kdo je za biologickou válkou. To opět potvrzuje globální scénář, který jsme popsali před několika dny. Navíc, vážení přátelé, Rusové tím, že jsou v té Itálii, tak získají samozřejmě data. Dostanou se ke všem informacím, k faktům, k těm pravdivým. No a potom budou mít v ruce, pokud by bylo potřeba, skutečně relevantní informace, které mohou být velice, velice užitečné. Oni je nemusí zveřejňovat hned, nebo je třeba nemusí ani zveřejnit vůbec nikdy, ale rozhodně tím získávají pěkné trumfíky pro různé hry a diplomatická jednání. A teď se podíváme na článek, který vyšel 20. března na serveru oko.planet.su a je to v ruštině převzato z Fox News. Titulek toho článku zní Recept na chaos. Americké úřady propouštějí vězně a během pandemie nezatýkají chuligány. Pod záminkou boje proti šíření koronaviru začaly některé americké státy propouštět zločince v předstihu, zatímco policistům bylo nařízeno, aby nezatýkali za řadu trestných činů, včetně vandalismu a krádeží aut. Podle televizního moderátora Tuckera Carlsona to vše v kombinaci s obrovským počtem nezaměstnaných mladých lidí může vést k chaosu v zemi. Najednou začali Američané žít v méně bezpečném světě. Cítí svou ekonomickou zranitelnost z důvodů, o kterých jste právě slyšeli. Blízká budoucnost se jim zdá nejistá. V každé takové krizi je důležité, aby vůdci pomáhali společnosti cítit se bezpečně a sebevědomně. Myslím, že k tomu přispívají denní prezidentské briefingy. V některých částech země však úřady dělají pravý opak. V Los Angeles, Clevelandu a dalších městech začali úředníci propouštět vězně. Samozřejmě to vždy chtěli, ale teď mohou říci, že je to pro kontrolu koronaviru. Jak přesně to pomůže, nevysvětlují, prostě to dělají. Kongresmen Presley chce, aby se k tomu připojili federální úřady, aby propustili své vězně. Jaká jsou doporučení pro vězně i pro personál, aby federální úřad věznic využil všech svých pravomocí. Myslím, že nyní je čas snížit některé tresty odnětí svobody, požadovat milost a postarat se o ty nejzranitelnější. 10% vězňů má více než 60 let a již trpí chronickými nemocemi. Měli bychom osvobozovat ze soucitu.
Všimněte si, že žádný soucit s obyčejnými lidmi, kteří se schovávají ve svých domovech, zatímco tisíce zločinců jdou do ulic, nemají. Nikdo se o ně nestará. Ale to ještě není všechno. V mnoha městech úřady nařizují policii, aby přestala chránit společnost a přestávala vykonávat svou práci. Ve městě Philadelphia bylo nařízeno, aby policie nezatýkala ani za závažné zločiny. Trestné činy související s drogami, prostitucí a vandalismem jsou samozřejmě tolerovány, ale nyní s tím také unikne nelegální vstup do domu a krádeže auta. Prostě nebudou vyšetřovat tyto v uvozovkách drobnější delikty. Ve Filadelfii se někdo může vloupat do vašeho domu a nezatknou ho. Představte si to. Místo toho ho policie jednoduše předvolá k soudu a nechá ho jít. Ve Fort Worth nebude policie zatýkat za krádež nižší než $100 nebo vandalismus. Vandalismus v době, kdy všichni mají nervy napjaté k prasknutí. V Los Angeles County, to je jurisdikce s populací 9 milionů lidí, kancelář šerifa zatýká pouze 60 lidí denně. V 9milionovém okrese. Před koronavirem to bylo 300 lidí denně. To skutečně nevypadá dobře v některých oblastech USA a zřejmě je to zase práce neokonů nebo tedy těch amerických státních elit, které chtějí ještě hodně uškodit, vyvolat chaos a potom z toho nějakým způsobem těžit. To je skutečně šílené. Ještě dočtu ten článek. To vše zhoršuje již i tak nestabilní situaci. Školy jsou uzavřené, což znamená, že miliony teenagerů nemají co dělat. Většina z nich jsou samozřejmě hodné děti, ale jsou to teenageři. A někteří z nich budou problémové, protože mladí jsou takoví. Jak se budou chovat, když si uvědomí, že mohou drancovat obchody, krást auta nebo ničit veřejná místa a policie je za to nebude postihovat? Co myslíte, že to je? Recept na chaos. A lidé to cítí, proto v první polovině měsíce po celé zemi narůstá prodej střelných zbraní. To je racionální. Pokud policie prohlásí, že vás nebude chránit, nebude dělat svou práci, protože jsou to politici, kteří ji kontrolují a ti to nedovolí, a zločinci jsou propouštěni do vašich obytných oblastí, co to znamená? To znamená, že vy sami musíte chránit sebe a svou rodinu. Ale to jste asi už věděli. Některým vládním činitelům se však tato myšlenka nelíbí. Například starosta Champaign, Illinois, přebírá nouzové pravomoci, včetně práva na zastavení prodeje zbraní. Starosta New Orleansu přebírá ještě širší pravomoci. Tvrdí, že pokud chce, může také zakázat přepravu zbraní. Ve skutečnosti se jedná o zákaz skrytého nošení. Tyranie je tam zjevná. Ale problém je hlubší. Stát, který vás nechrání, vystavuje vás ještě většímu nebezpečí a snaží se zabránit vám i v ochraně sebe sama. Co je to? Přemýšlejte o tom. To je opravdu zlověstné. A tím končí tento článek na serveru oko.planet.su. A vážení a milí přátelé, to opravdu nejsou dobré zprávy ze Spojených států amerických. Já to nakonec nevidím jinak, než že nejprve musí odejít Clintonidi a jim podobní, ale že i globální prediktor musí už tentokrát opravdu být absolutně odstaven od moci. Já se domnívám, že
Rusové asi vědí, někteří samozřejmě, ne všichni, o koho se jedná a kde sídlí, a věřím, že po ještě nějakých událostech, nevím, jak dlouho to bude trvat, ale že opravdu tyto struktury budou objeveny, budou hnány k odpovědnosti a lidé se vydají cestou spolupráce a spravedlivého světa a tak dále. Navíc globální prediktor nebo globální zákulisí evidentně to řízení ztrácí. Teď akce koronavirus je sice naprosto geniální, ale hlavním cílem bylo, aby se zviditelnila Čína a aby Čína se s velkou slávou stala centrem koncentrace řízení, aby ji všichni respektovali a se jí klaněli a podobně. A to se sice podařilo a daří do jisté míry, no ale tou akcí v Itálii Rusko opět zamíchalo kartami, a to velice významně. Za prvé mu stoupá rating, každopádně díky tomu dokonce v Itálii už se objevily na Facebooku i fotografie, jak někteří lidé vyměňují vlajku Evropské unie za ruskou vlajku, což je tedy v symbolické rovině skutečně zpráva jako hrom, ale prozatím jsou to jenom jednotlivci. Nicméně se to děje, lidé si to masivně začínají uvědomovat. Objevují se články, kde se píše, Rusko vždycky pomáhalo ve světě každému, kdo potřeboval, a z druhé strany zase hanlivé, ale pravdivé články o Evropské unii. Takže Rusko těmi kartami velmi významně zamíchalo a míchá stále. A myslím si, že je tady velikánská šance, že celá Evropa nakonec bude moci jít s Ruskem směrem k tomu takzvaně ruskému světu. To je to, jak o tom vždycky hovořím, že státy mezi sebou nesoupeří, ale vytvoří takzvané blokové uspořádání, kdy spolu spolupracují na bázi rovnoprávnosti a spolupráce a vzájemné pomoci a tak dále, a tak dále, a tak dále. Není to ten takzvaný konglomerát, což je ta klasická pyramida, kde jeden stát vykořisťuje druhý a ti, kdo jsou na vrcholu pyramidy, tak vykořisťují komplet všechny. Takže většina těch zpráv dnes je v zásadě dobrých, ale ty Spojené státy americké momentálně na tom dobře nejsou. Ovšem Donald Trump skrytě, nemůže to dělat otevřeně, spolupracuje jak s Vladimírem Putinem, tak s prezidentem Číny, panem Xi Jinpingem, takže doufejme, že těmto třem mužům se podaří dosáhnout toho před formátování s co nejmenším krveprolitím a zároveň tak, aby to bylo pro lidi co nejvýhodnější. Myslím si, že i Čína, ačkoliv si ji globální prediktor vybral, že mu zase bude sloužit a v podstatě vykonávat jeho rozkazy a sloužit jeho zájmům, tak ale tam nejsou hloupí lidé a přece všichni vidí, musí vidět, jak globální zákulisí jedná s tím, kdo mu dobře posloužil. V duchu hesla Mouřenín posloužil, Mouřenín může jít, a někdy to znamená, aby šel Mouřenín do důchodu, a někdy to také znamená odchod na zcela jiná místa. Čili není vůbec vyloučené, navíc Rusko, tedy Čína, je poměrně blízko s Ruskem, spolupracují mezi sebou, jsou tam velmi dobré vztahy, takže není vůbec vyloučené, že nakonec ta Čína se také vymkne kontrole tomu globálnímu zákulisí, že nebude dělat to, co mu řeknou, ale začne pracovat na spravedlivějším světě. A Donald Trump, tento má v současné době nejtěžší ze všech, alespoň se mi tak zdá, těchto tří osobností, protože
jeho úkolem je přeformátovat obrovskou zemi, která dřív vykořisťovala, koho mohla, ale která je de facto ekonomicky na huntě, po uši zadlužená, velká část obyvatelstva debilizovaná, velká část obyvatelstva negramotná a ještě ke všemu tam má multikulty jak vyšitou. Čili tento má nesmírně těžké a myslím si, jakmile bude příležitost, takže ani Donald Trump nemusí skončit u toho, že nebo tím, že slepě vykoná příkazy globálního zákulisí. Nechci být příliš optimistická, ale domnívám se, že zkrátka a dobře nemůže být náhoda, když má nějaký muž dvě ženy a obě dvě jsou Slovanky. První Ivana Trumpová Češka a nyní má Melanii, která je ze Slovinska. Tak myslím si, že to o něčem vypovídá, protože ty ženy mu nikdo nepodstrčil, ty si nejspíš vybral, nebo tak, co my víme. Oni si možná vybrali jeho, jak se říká, že si vždycky vybírá žena muže. Takže ta situace celkově nevypadá vůbec špatně. Je před námi mnoho a mnoho různých manévrů. Určitě se ještě bojuje minimálně teď o Evropu. A bude to ještě nějakou dobu trvat. Ale černé scénáře, ty nejčernější, které reálně existovaly před 4 lety, jsou snad, zaplať pánbů, zažehnány. A teď to vypadá i pro nás, jako pro Českou republiku, docela dobře. Vypadá to, že máme možnost si vzít zpátky kus suverenity, kterou jsme ztratili. Tak vážení a milí přátelé, držme si všichni vzájemně palce, držme palce naší vládě a krokům pana prezidenta Miloše Zemana i krokům Andreje Babiše a také všem zdravotníkům a dalším lidem, kteří opravdu tvrdě pracují v tyto dny na tom, aby národ zůstal co nejvíce zdrav. No a teď mi ještě dovolte, abych vás pozvala na následující pořad, který jsem nazvala Směr Praha a který je oslavou a zároveň poděkováním ruskému národu a Rudé armádě za osvobození naší vlasti ve druhé světové válce a samozřejmě také za osvobození celého světa, dá se říct. Já jsem ten pořad vytvořila, dalo to dost práce, ze seriálu, na který jsem narazila, když jsem hledala materiály, protože jsem chtěla nějaký takový pořad udělat, tak jsem narazila na seriál z roku 1978, který se jmenuje Velká vlastenecká válka, ale je to ruskoamerický seriál a Američané ho vysílali pod názvem Neznámá válka. A celým tím seriálem, který má 20 dílů a každý díl zhruba hodinu, provází Burt Lancaster, možná, že ho někteří z vás znáte a pamatujete, je to americký herec. Ale proč jsem vybrala právě tento seriál? Je to z toho důvodu, že kromě dobových záběrů a kromě historických fakt je tento seriál, to dá se říci, vyprávění nesmírně lidské. To zpracování je úplně jiné než ta současná, která prakticky neberou do úvahy příliš lidi, všimněte si toho, ale modelují různé situace a ukazují, co by bylo, kdyby a kdo kde stál a v jakém byl úhlu a všechno to vysvětlují, co se tam dělo a jaké eventuálně se staly chyby, ale zmizel jim z toho člověk. Tak v tomto seriálu člověk je, jsou tam všichni lidé, celý ruský národ, jak říká Valerij Pjakin,
ruský mnohonárodnostní národ, dříve jsme používali ten termín Sověti, tak dnes samozřejmě můžeme také, protože je to historický fakt, nicméně ruský národ, také oni se, příslušníci různých těch menších národů se vždy cítili, alespoň tak to říkali, co jsme se dozvěděli například z tisku, tak se cítili býti v první řadě Rusy a teprve potom se cítil být ten člověk, co já vím, třeba Kazachem a podobně. Takže v tom seriálu ti lidé nechybí, jsou tam velice krásně, o nich vyprávějí. No a jak vyplývá z povahy věci, tak já jsem ta videa převedla do audioformy, ale hodně jsem to upravovala, protože v těch originálních filmech de facto je hodně záběrů dobových, skutečných, z různých bitev, anebo i stýlu, tak jak to natáčeli tehdy kameramani, a vždy jsou ty záběry doprovázeny hudbou, takže já jsem to musela hodně, hodně prostříhat, alespoň kousíčky té hudby jsem tam nechala. Mimochodem, ta hudba je tam také velmi pěkná, protože dotváří celkovou atmosféru a přibližuje tu dobu jako žádný jiný z těch novodobých různých seriálů, kterých se vyrojila spousta, které tehdy jako houby po dešti rostly. Čili tento seriál se mi nesmírně líbil a říkala jsem si, že je důstojnou oslavou vítězství ruského národa, mnohonárodnostního, ve velké vlastenecké válce a zároveň oslavou osvobození Československa 9. května 1945. Těch dílů je hodně, takže budu vysílat zhruba třikrát týdně. Vždycky jeden díl trvá okolo mezi půl až tři čtvrtě hodinou a prozatím na to máme vyhrazenou středu a čtvrtek od 16 hodin a ještě také od příštího týdne úterý, takže bychom to měli stihnout. Vážení a milí přátelé, já vám nyní již děkuji za pozornost, dáme si písničku a potom už následuje pořad Směr Praha, protože oni de facto šli do Prahy, druhá světová válka končila v Praze, tak proto Směr Praha, vždycky se tyto filmy nebo dokumenty nazývají Velká vlastenecká válka, ale my tam máme Směr Praha, protože mimo jiné jsem chtěla zdůraznit to, že mezi našimi lidmi a sovětskými lidmi bylo přátelství v té době a bylo nezměrné. Mějte krásný večer, písnička a už následuje první díl. Samozřejmě to bude plán Barbarossa, nic jiného to být ani nemůže. Hezký večer.